Já si myslím, že sem jezdí průřez snad úplně všeho. Od mladých lidí, po starý, po sběratele, lidi, co jedou jenom na kukačku, projít se, jo, ponadávat si, jo, nebo nám sdělit, že tyhle věci, co my tady máme, že to všechno měli a vyhodili to. Jo. Takže prostě vy se tady spousty příběhů dozvíte a to je přesně o té recyklaci, že pro někoho je to odpad, pro někoho je to poklad. A o tom to my tady celé máme. Odpad, poklad. Jsem povoláním vetešník, což je v podstatě taková záchrana už odepsaných věcí. Ať už ta věc je z kontejneru, z popelnice nebo z bytu, někdo to nechce, tak to prodává, ale vždycky je to znovu oživení té věci. Protože čím víc věcí poznáte, tím se vám ten náhled na ty věci mění. Takže to, když jednou si říkáte, to je krásná skřínka, ale za 2, za 3 roky už se vám vlastně nelíbí, protože zjistíte, že máte lepší nebo jinou, takže i ty věci se obměňujou. Já nejsem úplně obchodník, já si většinu věcí nechávám, já nerad prodávám, což se úplně u obchodníka nenosí, proto si tady dělám muzea a vždycky můj sen byl spíš být muzejníkem než obchodníkem. Tam jsem prodával a jednoho dne přijel kamarád a říká mi, něco pro tebe mám. No tak jsem zavřel obchod, sednul jsem do auta a on mě přivez asi po půl hodině k takový domečku zarostlýmu. Ve stromech, taková bez střechy, no. A to mě přivez sem. A já jsem si to prošel, prohlíd a vlastně vždycky jsem takový zámek trošku chtěl, no, tak jsem se zamiloval a v podstatě od té doby zadlužil jsem se, prodal se, co jsem měl, no a pořídil jsem si zámek. Ale o Martinicích jako takových je její zmínka v druhé polovině 12. století, kde zde byla vodní tvrz a vlastně až Vraždové zde postavili tento renesanční zámeček, který se dochoval ve velké části renesančního skeletu vlastně nezměněného, což je pro mě i jedno z nejkrásnějších kouzel. Někdo řekne, že to není tak významný, ale pro mě je to nejkrásnější zámek v Evropě. Zajímavostí by se k tomuhle zámečku dalo říct víc. Třeba v tom 19. století tento zámeček navštěvoval Bedřich Smetana, jezdili sem pařit a máme od přátel zjištěno, že zde komponoval část opery Hubička. Když zde vlastnili tento objekt Zelenkové, tak těm to vyhořelo a tak si půjčili peníze od žida Fuchse na opravu, kterému to nesplatili, a tento zámek propadl panu Fuchsovi, takže na počátku 20. století tento zámeček vlastnila židovská rodina Fuchsů. Po válce se do tohoto panství nikdo nevrátil, spadlo vlastně židovské obci a získal to pan Polák, od kterého já jsem to koupil. Přišlo kuře a zámek se opravuje. To v okolí vás nemá moc rádo, protože třeba já dělám něco úplně jiného, než je zvykem. Já nechodím do zemědělského podniku, ani do továrny, jo, ani nejsem pan doktor, jsem prostě vetešníkem. Spousta lidí to nechápe, prostě ten, kdo nezbírá a kdo nemá vztah ke starým věcem, tak to v podstatě nikdy nepochopí. Když budu přemýšlet, co by nám asi pomohlo,
je lepší a větší přístup o institucí více selského rozumu. Památkový ústav řeší, jak se opravují objekty, ale neřeší, že kus pozemků je někoho jiného. V podstatě nepomůže nám s těma problémy, který máme. Nekoukají na to, že i my potřebujeme to koření, aby jsme z toho měli radost, aby jsme k tomu měli ten park, aby jsme měli celiství, protože když někdo něco zachraňuje, tak většinou chceme tomu dát, vracíme to do nějaké doby, ať to bude první republika, renesance, baroko, ale na to bohužel nejsou zákony. Že většina z nás si neuvědomuje, že na tom světě jsme omezenou dobu. To, jestli půjdu dneska, za hodinu, za měsíc, nebo za 10 let, nebo za 50 let do hrobu, nikdo neví. To já neurčuju. A myslím si, že tohle by se mělo spousta lidí zamyslet, že v podstatě máme omezenou dobu na tu opravu, ubývají nám síly, jo, a v podstatě spousta lidí taky to nikdy neotáhlo. Že třeba začalo dělat, a díky tomuhle systému je to zlomilo. A jak dopadnou ty objekty? Když skončí ten, co stojí u toho kormidla, tak většinou celý ten projekt padá. Já tenhle zámek neřídím, ten zámek řídí mě. Když přijíždíte k zámku, tak tam je velký renesanční vjezd. A to, když jsem samozřejmě koupil zámek, tady vůbec nebylo. A jak jsem postupně renoval, tak jsem objevil, že tam ten průjezd byl. No a pak jednoho dne jsem se prostě domluvil s takovým historikem, úžasným člověkem, patronem, který mi pomáhá. A to tady, když už jsem se k tomu dostal, je spousty skvělých lidí kolem nás, který prostě úplně za nic pomáhají. Mám tady takovýho statika, který prostě to dělá zadarmo a díky němu je ten zámek v tomhle stavu, kterým je. Takže on mi řekne, a pane Kuřáne, udělali bychom to takhle? No a já v podstatě pak mi to hlodá a najednou zjistím, že to vlastně tak chci. Vize? To je tak složitá otázka, že bych nejradši odpověděl nevím, ale v podstatě nechci to takhle říct. Nějaký představy mám, ale vzhledem k tomu, co jsem za typ člověka, že ty představy se mění ze dne na den. Ne, když ze dne jde to ještě dobrý, já bych řekl z minuty na minutu. Takže v podstatě samozřejmě chtěl bych, aby tady bylo opravený, příjemný, hezký a milý pro ty lidi, co sem přijdou, aby se cítili dobře. A vidíte, zde je prázdný divan. Tak. A jsme tu.